Pravda a láska se jmenuje Martin Jan Stránský, údajný neurolog. Pro server info.cz zpracoval jenom dle kamerových záběrů analýzu Zemanova mozku, ze které vyplývá, že mu lhává. Tento pan Stránský byl jeden ze členů skupiny neurologů a doktorů, kteří chtěli kdysi zbavit úřadu prezidenta Václava Kauze proto, že nechtěl podepsat Lisabonskou smlouvu. Jestli více takových lidí bude bojovat za toho lepšího a slušnějšího drahoše, no tak to ten Zeman bude mít 70%.